Dobrý den, jmenuji se Kateřina a ráda bych vás přivítala v naší škole nehtového designu Emi Nail School. Rádi bychom vám představili náš profesní kurz pedikúry, který je zakončený profesní zkouškou, po absolvování které získáváte osvědčení, na základě kterého můžete pracovat po všech státech Evropské unie. Do kurzu pedikúry patří v první řadě zásady hygieny. Je důležité dodržovat pravidla sterilizace, dezinfekce, dozvíte se tam o stavbě kůže, stavbě nehtu a všechny základní druhy pedikúry, mokré, suché, správné použití frézek při opracování palců, správné použití mokré pedikúry i suché pedikúry při opracování stopy. Přijďte se k nám podívat, přijďte třeba jenom na kávu a uvidíte, v jakém prostředí byste se mohli naučit svému řemeslu. Těšíme se na vás a přejeme vám vše dobré. A ještě jsem zapomněla, jako dárek získáváte od nás balíček produktů.